Takže čus, my vás zdravíme u další prozkoumávačky, nacházíme se v Hostivaři. Vůbec nic o té budově nevíme, nevíme, jak se jmenuje, nevíme prostě o tom vůbec nic, takže asi tak. A lidi, dneska tady vyvedu, máme speciální hosta a tím je Maty. Čau, já jsem Maty a jdem tady s klukama prozkoumat, tady ten opuštěný barák. Vypadá to celkem creepy, ale jdem na to. Ale to tak se jo, na to těší. Jdem dovnitř. Ty král. A teď se začíná. Jděte nám se. No, nikde to nemůžu. Tohle je tu někdo? Tohle je stranu džíny. To bude, ne? To bude. Ty baterky aspoň na to. Ty tam ty hnízdo. Ty tím to se tam hnízdo. Dobrý místo? Kámo, tady jsou prostě dvě znaky, musím říct, kámo. To jdi kámo, jdem. To jdem, jdem. Jdem? Tak jdem. No, jdem. Yes. Jdi zabít s tím. Jo, no, pojď za mnou. Hej, tady skola střecha brachu. Ty krát. Hej lidi, takže nacházíme se teď asi na půdě, ale fakt je tady jakože celkem zima. Tak minus 20 stupňů, jak minule. Teď čeká tady nějaká sláva. Kámo. Kámo, to je masakr. Kámo, jdem. Jdem tam. Ne, kámo, tam byl štafle, tak ty si odvezeme. Ty byl doma. Máme si odvěst tam ty štafle? Pojď se svítit, prosím, až se nepotřebujeme. Nechal to na kresku, to jsou ty rozpojím dveře. Vidíte, já se jsme půlku těch dveří. Kámo, to je nějaký korito tady to. To je korito? Tak já se nejprve slepit. Kámo, dáme na to. Jo? Hej, tam je malbátor. Já vím, já jsem na to poukal. Kam mě to připomíná, jak by to bylo nějaké na obyšování, že na to si vyleš? Podívej skorej. Jo, kam. To bylo jako, kdyby se zbloknil věcí. Já vím, no právě, že tam je ta lana. Takže jo. To vypadá jak to. Počkej, jdu tam. Hoši, lidi, máme tady takový dojem, že tady je kus jakože, tady máme schůdky, jako kdyby se šlo prostě na tu, že? Vlastně, jako kdyby vás chtěl někdo pomoci. Přesně tak, tam je lano, že jo? Jestli je tam vidět v tom záběru? Jestli je tam vidět, přesně tam. A tady je prostě odzlobí lano, víc něco. Hej, tak jdem, tady nezajímavé. Lidi, píšte si, co si o tom myslíte. Píšte to do komentářů, čup. Hej, kámo. Ahoj, já jsem Vista, nevím, to je 300. Vista. Hej. Kde jsme? Kámo, to vede tady to. Kámo, na střechu, víš co? Je ty lidi? Ty jsi nahoru jako potáhnout nahoru? Je tam něco? Je tam střecha, jo. Lidi, čujte na to.
Tady je jenom střecha. Takže my se asi přesuneme zase dál. Kde je to? Je tam. Jo, jo. Hej, jako ten tak nezdí. Já si nechci chodit po tohle. Kámo, výtahem. Hej, zavolej to. Tady čudlík, tam. Jo. To nebude ono, to je pičo, že mi to dá ráno. Tady, zavoláme si pomocnou linku. Tam ty pojsky. Tak jo, jdeme se dolů. Lidi, no mé, tady straší, tady s námi nějaká duše. No, tady no mé, výtah jezdí nahoru dolů. Nějak, aby jsme vám k tomu něco řekli. Nacházíme se v opuštěné továrně v Hostivaři. Vůbec víc informací o tom nevíme, takže vám ani nemůžeme sdělit. Právě vám říkáme, že jdeme ze zvolá dolů. Ale jsme tu poprvý a jo, pači, yes, už máme pro vás informaci, jdeme teď ze dveří, po schodech dolů ze dveří. Kámo, vykopnem to, třeba tam něco bude. Co tam je? Tak to... Kámo tam? Kámo, zkus to. Lidi, tak tady to je v creepy. Kámo, yes. Teď to musíte vyháknout na to. Lidi, pokud máte rádi, tak jdu. A neradí, nosíte respirátory. A když jste teď sám, tak si začíná septe. Kámo! Dobrý? Kámo! Kámo! Já to nenatáčel. Lidi, stalo se nám něco neuvěřitelného. Bohužel to nemáte na videu, protože jsme to ani nestihli natáčet, ale vyběhla tam nějaká smažka, tady Niky zdrhala s náma a má natržený ucho. A už jste nám věřili. Všichni jsme špinaví a jdem prostě volat policajty a jdem to nějak řešit. Hey, lidi, ale víte, co se nám stalo? My jsme nevěděli kudy, ale my jsme vyběhli, tak jsme všichni našli cestu ven. To je úplně, prostě se vám vypne hlava a prostě konec. Já jsem nevěděl kudy. Já volal ty policajty, jdem tam. Lidi, tak jdem volat městskou policii a jdem to nějak řešit, no. Tam je už, abyste viděli, jak je, že to je fakt pravda, tam prostě jsme začali zdrhat. A jo, není to dobrý, no, když už tak nožem, vole, nějakýma věcma. Lidi, hlavně choďte se zbraněma na takovýhle věci. Fakt, jako bez zbraní vůbec. Zpět, teď mi buší srdce. Kámo, já budu úplně v... Já si koupím něco v pití, kámo. Městská policie, právě 15, prosím. Dobrý den, u telefonu Lukáš Bukovás. My jsme byli natáčet videjko tady v Hostivaři v Praze a vyběhla na nás smažka, začala na nás útočit pán, který zřejmě byl vyfetovaný. Tak jsme začali zdrhat a napadá tam lidi. A já se omlouvám, že takhle mluvím jako, protože já jsem ještě z toho v šoku. A kde to je? U Hostivař u nádraží, taková opuštěná továrna. Nebo nějak... Nádraží kterýho, prosím vás? Hostivařského nádraží tady starýho. Jak je bráník, ano, ano. U vlaku. U vlaku. No počkejte, u vlaku kterýho? Tady máme dvě nádraží. Nový nádraží, Hostivaři a starý nádraží. U továren. Takže lidi, čekáme na městskou policii, na přesměstské policii. Jsou tam přihlídky lidi. Přihlídky přejedou. Přihlídky přejedou. Teď nás napad narkoman.
Teď už si z toho děláme prděl, jo, ale předtím jsme byli v šoku a no, jsme zesunuli. Doslova zesraný. Ale lidi, čekajte se, uvidíte tři hlídky městský policie, jak se jmenou. Jo, to si dělá. A co asi dělá? Hej, respirátor. Jsem to vzadu natáčel všechno, nebo? Vzadu jsem to všechno natáčel, lidi jenom vedli. Jako vy jste se všichni nepustili protiprávního jednání, vy v tom baráku nemáte absolutně co dělat, není to žádný váš objekt. To je soukromý objekt, uzavřený ještě ke všemu. Jo? V podstatě pokud překonáte překonášku výšší než 180 cm, tak podle judikatury je trestu zákona se zkoušíte loupání. Jo? Překonání překážky na 180 je loupání. Kolik vám je let všem? Na to jsou 18. Takže jste všichni trestně odpovědní, ne? Mě 18. Prosím? Mě 18. Kámo, takový malý postránek, který to nebude ještě. Lidi, jsme u konce videjka, byl to creepy, napadení narkomanem, to jsme vůbec nečekali, jo. Dával se nám takhle kameru mezi ty dveře a najednou tyhle se ozvala rána toho narkomana, kop do těch dveří. Stal se i úraz, Nicky má roztržený ucho, jak nám se nic nestalo, jsme v pohodě. Ale prostě víme, že pro příště si máme dát bacha, nebo si brát sebou nějaký pomůcky, no. Lidi, takže pokud se vám tady to video líbilo, co si myslíme, že líbilo, už jenom třeba podle názvu, tak nezapomeňte prostě nás podpořit. Dát like. Odběr. Já jako Vojtáno se s váma loučím. Děkujeme tady našemu hostovi. Yes. Díkám, příště bude další proskoumáčka. Lidi. Zatím. Mějte se fanfárově. Čus.